Já jsem zamčena. Já jsem týdou, tam se mi zamkl. Dobrý, už se můžeš dostat ven. Ne. A už nevyleze. Já si už tady zůstanu. Jeden drinčík, autodrinčík. Jeden autodrinčík. Vlastně doma trošku neapceš. A tady se vám ještě chtěla dát takový malý dary. Za to, jak jste skvělí a že jste mě přišli do života, tak jen takový radosti. Doufám, že taková radost, takový malý Vánoce. Děkuji. Já děkuji. Čus, ty máš auto? Ne, asi. Já jsem byla ostré, to je pěkná svěží. Tak, šup. Marcelko, já nevím, jako ty se zbláznila se, ne, takový dary. To maličkost. Ty boho, to je na otvírák, Marcelko, a já? Tak co, ready? Dáš tady brat? Teres, jsi ready? Dobrý, veď. Taky premiéra snídaňová. Přesně tak, moje první snídaně. To tak snídá.